Pane trenére, tak byl ten dnešní zápas proti Interu váš zatím nejtěžší v celé té skupině Lize mistrů? Ne, myslím si, že všechny jsou stejně těžký, akorát bohužel prostě Inter dneska, musím říct, že byl lepší než my a kluci do toho dali všechno, všichni ty hráči a dřeli jako koně a dali do toho úplně všechno, tak to prostě nestačilo, oni byli lepší než my dneska. Ten zápas byl stejně těžký jako ty všechny předcházející před ním a akorát, že my jsme dneska vyrobili hodně chyb po tom hřiště, jak v defenzivě, tak zabej. I ty situace, kterými gólům předcházeli, jsme někdy prostě ztratili lehko balón a ten soupeř se dostával do situací, který skvěle vyřešil ať už gólem, nebo břevnem, nebo šancí a i když jsme hráli, si myslím, 60 minut rovnocenný zápas, tak bohužel prostě dneska Inter hrál velice konzolidovaně, pozorně a kompaktně, my jsme dneska vyráběli velké chyby po tom hřišti, které oni trestali. Dá se říct, že byl Inter zatím z těch mužstev na vaši hru nejlépe připravený? Já si úplně nemyslím, protože na druhou stranu my jsme měli dost šancí v tom prvním poločase za stavu 0-0 a ve finále vlastně jsme měli obrovskou golovku na 2-1, takže já si myslím, že to bylo podobně, oni hráli stejně jako ty předcházející zápasy, vlastně všechny, my jsme viděli, jak budou hrát, akorát, jak říkám, dneska jsme oproti těm zápasům, které jsme hráli předtím, jsme postrácili strašně laciných míčů a v podstatě se z toho takový stal zápas jako nahoru dolů, který úplně nahoru dolů, který samozřejmě víc vyhovuje tomu soupeři, který technicky ty přečíslení zvládne líp a říkám tohle, jakmile takovýhle protihráč dostanou prostor, tak ty chyby potrestají. Co po tom zápase mrzí víc? Mrzí víc to, že v tom šestém zápase už vlastně nebudete mít o co hrát ve smyslu postupu do dalších evropských soutěží, nebo mrzí to, že se vám nakonec z těch domácích zápasů nepodařilo vydolovat nějaké body? Teď nejvíc mrzí, se trochu říct, jsme v podstatě takový jako zdrcený trošku, protože jsme tady prostě prohráli třetí zápas za sebou a jako atmosféra skvělá, lidi byli, musím říct, fantastický a celý zápas a i po zápase a samozřejmě si toho vážíme, ale my jsme prostě dokázali uhrát bod na Sanci, dokázali jsme uhrát bod na Nou Campu a tady doma prostě nemáme ani bod a ty lidi třikrát prostě odcházejí. Sice jako my hráči a kluci odchází se styčenou hlavou, ale my jsme prostě třikrát prohráli a to se strašně těžce kouše a říkám, jsme z toho zdrcený, nám to líto kvůli těm lidem. A to jestli nemáme nějakou šanci potom, to já vlastně teď ani my neřešíme, prostě my jsme strašně zklamaný, že jsme prostě doma neuhráli ani bod. Poměrně brzy v druhé půli střídal Niko Stanču, potom druhém gólu tam šel na závěrečný tak Laco Takáč, tak vlastně s jakými záměry probíhala tato střídání? Tak my jsme měli, myslím, že Michal Fedrich už měl od 70. minuty, 75. i problémy s křečema, nám zbylo jedno střídání a pořád jsme řešili, jak to vyřešit, protože jsme samozřejmě cítili, že Lukáš Masopust toho má, potřebovali jsme uživit ten útok, ale Frida toho měl vlastně plný zuby, takže to poslední střídání bylo vlastně s tím, aby bohužel přišlo potom golu na 2-1, vlastně Laco už se připravoval s tím, že vlastně půjde na tu pozici místo Fridi, takže tam už jsme to jenom, my jsme věřili nějakým standardním situacím a týho vejšce a Unika, my jsme v tu chvíli se dostávali pod velký tlak a neudrželi jsme bol, chtěli jsme vlastně dostat na hřiště Ibru Traorého a Petr Ševčík hrál vlastně dobře, Tomáš Souček hrál dobře a my jsme chtěli vlastně Ibru dostat na hřiště, aby jsme víc podrželi balón, což vlastnilo i Lukáše Zeleného. Nebo Jurdy Zeleného, ale bohužel vlastně v té fázi, kdy naopak těma střídání jsme tu hru vyrovnali a ten zápas začal být vyrovnanější, tak přišel ten gol vlastně na 2-1, který ten zápas rozhodl to vlastně. Jo, dobrý.